Dobré jitro. Kdo pak si, děvčátko? Já to vím. Alexandra. Ano? Vlastně ne, Alexandra je takováhle. Ale ty jsi malinká, takže jsi Sášenka. Nebo Šura? Taky ne. Ano. Tak jsi tedy malá opička. Josefinka, poslouchej. Pojďme si hrát. Malá opička onemocněla a tak pozvali doktora. Já budu doktor. A proč máš, prosím tě, ve vlasech slámu? Slámu? Oh, opravdu sláma. To je, víš, Alexandro, odpust, zapomněl jsem, Josefinko. No ovšem, vždyť ty jsi malá opička. To je milá Josefinko ze sloní stáje. Občas se na něj přijdu podívat. A zůstanu přes noc. Vidíš? A dneska jsem přespal u tvýho tatínka. Ale včera u slona Bumba. My spolu dlouho kamarádíme. Usnul jsem na zemi a Bumbo hned vedle, ve stoje. Snad víš, že sloni umějí spát ve stoje. Jakže? A vůbec? Viděla jsi slona? Aspoň jednou? A parní válec? Tak tedy slon je stejně velký jako parní válec. Říká se, že slon se bojí myší. Takový velký a takové malé. Ale řeknu ti rovnou, není to pravda. Třeba můj známý slon se nikoho nebojí.